Pán s vámi. Slova svatého Evangelia podle Matouše. Ježíš se ujal slova a řekl: Velebím tě, Otče, Pane nebe a země, že i když si tyto věci skryl před moudrými a chytrými, odhalil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce. A nikdo nezná syna jenom Otec, ani Otce nezná nikdo jenom syn a ten, komu to chce syn zjevit. Pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste obtížení, a já vás občerstvím. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorný srdcem. A naleznete pro své duše odpočinek. Vždyť mého netlačí a mé břemeno netíží. Slyšeli jsme slovo Boží. Milé sestry a drazí bratři, kolikrát je v písmu svatém psáno, že Pán Ježíš odešel na osamělé místo, aby se tam modlil. A jak se Pán Ježíš modlil? Co se Pán Ježíš modlil? Na hoře Tábor se v modlitbě tak vydal Otci, tak se stotožnil se svým Otcem, že Otec prostoupil jeho lidskou osobu. Člověk Ježíš byl proměněn k podobě Boha. Před vzkříšením Lazara se Pán Ježíš modlí: Otče, děkuji ti, že jsi mě vyslyšel. V Getsemánské zahradě se Pán Ježíš modlí v několika variantách: Otče, je-li to možné, odej mi ode mě tento kalich. Ale ať se stane vůle ne má, ale tvá. A dnes se Pán Ježíš modlí: Velebím tě, Otče, Pane nebe i země. Víme, sestry a bratři, že ten židovský výraz nebe a země je výrazem pro to, co my vyjádříme absolutně všechno hmotné i nehmotné, co existuje. To znamená to nebe a země. Tedy, to byla taková poznámka, tedy co a jak se Pán Ježíš modlí? Ve 4 známých modlitbách jsme si řekli: Tábor, modlitba stotožnění, stotožnění se s Otcem, Betánie, vzkříšení Lazara, modlitba díku, Getsemany, modlitba pro země, dnes modlitba chvály velebení. A tak se podívejme dnes pochopitelně na tu poslední, na tu modlitbu velebení, kterou jsme slyšeli z úst Pána Ježíše dnes. Z toho, co bylo v předchozím úryvku, je zřejmé, že ty věci, to je radostná zvěst o nebeském království, které přichází, a o něm Ježíši Kristu, který je zvěstuje svými slovy i skutky, zvěstuje i svou vlastní bytostí. Moudří a chytří, to jsou velekněží, učitelé zákona, farizeové, tedy představitelé tehdejší společnosti. Ti, kteří měli první poznat a přijmout nebeské království a Ježíše, ale kteří nebeské království a Ježíše odmítají. Za to je přijímají ti maličcí. Také víme, kdo to jsou. Lidé prostí, bez společenského vlivu,
bez zvláštního vzdělání, a to nejen náboženského. Takoví byli přece apoštolové, učedníci, ty zástupy, které šly za Ježíšem. Dokonce nebeské království a Ježíše přijímají lidé, kteří jsou za okrajem tehdejší společnosti. Malomocní, posedlí, celníci, hříšníci, nevěstky. Ten základní rozdíl mezi těmi chytrými a moudrými na straně jedné a těmi maličkými na straně druhé je právě v tom, že ti první odmítají Boha a toho, kterého Bůh posílá a království, které on přináší. Proč ho odmítají? Protože nejedná podle jejich lidské moudrosti a chytrosti. Oni mají na to jiný názor a ten je jistě správný. Proto odmítají to, co dává Bůh. Kdežto ti druzí malíčci, ti přijímají, že Bůh jedná prostě skrze obyčejného Ježíše z Nazareta. Stáhneme si to na naši dobu, na naši společnost. Velebím tě, Otče, Pane nebe i země, tak se modlí Pán Ježíš. Velebím tě, Otče, za to, že nevkládáš radostnou zvěst o svém království do těch srdcí, která se pyšní svou moudrostí, která jsou bohorovná svou chytrostí. Tam se tvé království nemůže dostat a přinést plody, to už vůbec ne. Velebím tě za to, že je ukládáš do těch srdcí, která jsou maličká, zanedbaná, nedbalá, hříšná, ale která jsou otevřená, která tuší, že já, Ježíš, a tvé království, které jim přináším, je nesmírně větší než ta jejich maličká srdce zanedbaná, nedbalá a hříšná. Ale přesto otevřená, takže do jejich srdcí mohu vstoupit, mohu tam přinášet jas, tvůj řád, teplo tvé lásky, milosti, něco krásného a radostného, nadějného. Tak se, sestry a bratři, modlí Pán Ježíš a za to Otce, Pána nebe i země velebí. Z toho přirozeně plyne to, co následuje v tom úryvku, který jsme na začátku z Písma svatého slyšeli. Jeho sebeuvědomění, že on patří Otci jako syn a Otec patří jemu jako syn. I to, že těm maličkým dává občerstvení a jejich duším odpočinutí. A tak, sestry a bratři, kéž i my s Pánem Ježíšem velebíme Otce. To je součást naší modlitby. Třeba takto. Otče, velebím tě za to, že i když se radostná zvěst o Božím království, která přichází v Pánu Ježíši, skrývá těm, kteří se sami pokládají za moudré a chytré, i když si ji skryl před těmi lidmi moci politické, moci peněz, moci sdělovacích prostředků, i když tito lidé vlivní tě odmítají, utlačují, zesměšňují, i když žijeme v nejvíce bezbožném státě ve střední a západní Evropě, tak si ji zjevil nám, maličkým. Maličkým v očích těch chytrých a moudrých, maličkých v očích našich vlastních,
maličkých jistě počít ví. Kéž ale nikdy pro svou maličkost nepřestaneme vidět nekonečnou velikost a krásu tebe, Otče, tvého Syna Ježíše Krista, tvého království. Velikost a krásu, které nám byly odhaleny a jejichž my jsme nositelé. Sestry a bratři, ať sláva Boha, ať chvála Boha trvale patří k naší modlitbě. Velebím tě, Otče, Pane nebe i země.